Ahoj, vítám vás u další videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme opět na Scientology, protože jí máte prostě hodně rádi. A říkal jsem si, jednou z nejdůležitějších věcí, kterou můžete při zkoumání Scientologie udělat, je jít se podívat na Wikileaks. Protože na Wikileaks jsou všechny data, které byly odtajněny díky hackerskému útoku skupiny Anonymous, která vznikla vlastně jenom díky útoku na Scientologii a teprve potom se začala angažovat v jiných tématech. A já jsem si říkal, že ten seznam může být trošku možná matoucí pro vás, pokud se Scientology nemáte úplně tolik zkušenosti, takže dneska se podíváme přímo na to, co v tuhle těch složkách vlastně je. Tak, jako první já doporučuji, abyste si prostě napsali Scientology do Google leak, jo. A jedna z prvních věcí, co vám vyjde, by měla být Scientology leaks by date. To můžete použít, ale nedoporučuji, protože je to trošku zmatečný. A pak je pod tím kategorii Scientology Wikileaks. Pokud to nenajdete, jděte prostě na Wikileaks a tam si to najděte. Jsou to všechny teda materiály od Anonymous. A já budu číst jednotlivý materiály a říkat vám něco k tomu. Channelogy, to byla jedna z amerických kaus, to už není asi tak zajímavý, ale dřív. Citizen Commission on Human Rights, to je jejich organizace na boj proti psychiatrům, proti antidepresivům a tak dále. V Ačku je seznam 2000 různých domén, který Scientologie se koupila a který jsou s ní asociovaný. Jo. Nejsou tam teda žádný český, jenom mezinárodní, takže to pro nás není zase úplně zajímavý. V C-čku máme třeba to, jak do Kanady se infiltroval Narconon. Máme tam Church of Scientology Collected Operating Thetan Documents. To znamená, to jsou vlastně dokumenty týkající se OT-levelů a jsou to dokumenty, ve kterých najdete vlastně přepis Hubbardových prostě šíleností. Church of Scientology Office of Special Affairs. To je OSA neboli DSA, to je jejich tajná služba, kterou máme i v České republice. Pan Voráček, který je zároveň mluvčí, tak je zároveň vedoucí tuhletý tajné služby. Pak tady máte nějaký command channels a charts, to není úplně zajímavý. Scientology False Purpose Rundown Cost, to je docela zábavný dokument, ten si s váma někdy proberu dopodrobná. Jo. Pod eskem najdete jako první 2800 stránek, který FBI shromáždili o Hubbardovi. Je to docela zajímavý čteníčko, jo. A opět, udělám o tom někdy speciální video, protože FBI si na Scientologii docela dlouho počíhala, vyšetřovali je strašně dlouho, pak v 94. teda IRS díky infiltraci Miskevičeho se podařilo prostě jako změnit jejich názor, no a od té doby jako to mají docela dobrý, ale začali je znovu vyšetřovat kvůli těm převýchovným kempům, těm koncentráčkům. No, pak tady máte zase kanadské školy, jak infiltrovali. Máte tady Censored Helotrobus Lecture. To je lekce, ve které Hubbard vysvětluje helatrobany, je to i myslím pod tím, ne, není. Je to prostě lekce o zlých mimozemšťanech, kteří nás implantovali nebeským implantátem a dalšíma nebezpečnýma věcma, které si musíme odstranit z hlavy podle nich. Scientology Cult 1989 Policy Letters on Minors in the Sea Org. Tohleto je dokument, který má, který vlastně je to Hubbardova, nebo post-Hubbardova, jako Hubbard zemřel 87, že jo, je to prostě dokument, který popisuje, co se má dělat s malýma dětma v Sea Orgu. Protože Sea Org membři, když se stali Sea Org membrama, tak prostě svoje děti dřív dávali do takovýchhle vojenských kempů, úplně šílených, který teda vyšetřovali a miny. Scientology Cult Administration Dictionary, to je pro administrativu, to je pro koleničku a tuhle ty kamarády naše. Exemption Trick, to se snažili podvádět. Birthday Game, to je to, co hrajou po celém světě scientologové, koleníčka se taky chlubil, jak hrozně v tom vyhrává, že přived co nejvíc diseminací prostě lidi do scientologie. Kanada zase, nějaký financování, nějaký lekce, supervisor class, secret, children's security check. Jo, na to se podívejte, to je, vlastně já jsem o tom natáčel video, to jsou ty výslechové otázky pro děti. Nad tím máte cenzurovaný TR Reference Pack, to je opět k TRkám, to jsou cvičení, které normálně učí koleníčka, prostě všechny tuhle ty business věci, já typu, že i double pod Markusem. No, co tady máme dál? Department of Special Affairs, zase Investigation Office Type, to je zase tady tajná služba DSA, to je to předtím Office of Special Affairs. Ethic Orders on Various People, to jsou etický... Etika, to je to, co oni dělají s lidma. Jakmile vám prostě jdou statistiky dolů, neprodáváte dost, cokoliv musíte na etiku. Jak oni říkají, Scientoši, dej si svoji etiku do pořádku. Jo, nebo jak to říkal Markus v tom streamu, jak tam zcvoknul úplně. Říkal, oni si dovolávají mě říkat, ať si dávám morálku do pořádku, etiku, prostě, ale vy si dejte etiku do pořádku. No a to jsou prostě všechny tyhle ty jejich věci, RPF, kempy, vymejvačky, to je všechno součástí tohohle, jo. Takže tady vidíte, to je prostě složka, kde najdete. Počkejte, já si ji teda otevřu, ať se na to podíváme.
No jasný. SP Declare on Paul a ten čio, jo, prostě na různý SPčka vyhlášení a takovýhle prostě jako lidi, který vy asi nebudete úplně jako znát, ale to nevadí. Jdeme na další. Scientology, Flag Lies, Germany Anti-Anonymous Flyer, jo, to bylo, když bojovali proti Anonymous. Guardian's Office on Conspiracy, zase tajná služba teda. How to run an org or mission, to je o tom, jak se mají řídit mise a orgy. My tady máme zatím samý mise, teda v Česku, na Slovensku jsou mise a je tam jeden ideální org. Ale Scientology se snaží to udělat teďka. Nedávno verbovali na business a komunikačních seminářích, prostě už verbovali rovnou. Prostě vy přijdete na komunikační seminář, biznisovej, a rovnou tam přijdou členové C-orgu a prostě, hele, nechcete přijet, nechcete se stát členem C-orgu, opustit rodinu a přestěhovat se, nechceme. No, pojďme dál, co tady ještě. International Management Bulletins, Introspection Rundown, as used in the wrongful death, jasný. Italian Billionaire Contract, to je jeden z těch kontraktů, který, když vstoupíte do C-orgu, tak musíte zavázat se, že milion let teda bude sloužit vaše, miliardu let bude sloužit vaše duše, Scientologické církvi a Habardovi ve všech vašich budoucích inkarnacích, chápete? Johannesburg Confessional, to je yogbook, sekček, nejděsivější prej a nejdrsnější a prostě nejkontroverznější ze všech výslechových prostě školení. Tak to si myslím, že je dobrý. Justice Manual, to je opět, co dělat teda s lidma, jak když prostě někdo poruší scientologické pravidlo, tak jak to má nakládat. Keep Scientology Working Doctrine, to je doktrina, kterou se učí scientologové a která vlastně znamená, vy musíte používat jakýkoliv metody, klidně lhaní, čehokoliv, abyste dosáhli hlavně toho, protože jediný cíl je keep Scientology working, neboli hlavně, ať scientologie se rozšiřuje a tomu můžete dát cokoliv, protože vy víte, že scientologie vyčistí a zachrání svět, takže když uděláte nějaký malý jako svinárničky pro to, tak to je úplně v pohodě. No, Liza McPherson, Death Report, jasný, legální dokumenty, London Celebrity Center, ISP Records, to je docela zajímavý, tyjo, to se pak podívám, škoda, že to nemáme z pozdější doby, to bychom tam našli asi nějaký naše celebrity. Habardovo, ty, pak je tady Scientology Code Medical Claims and Practices, seznam všech jako věcí, co tvrdil Habard a Scientologie, že auditing a Scientologie vám prostě vyléčí astma, rakovinu a já nevím, prostě úplně všechno, co si umíte představit. Včetně prostě exému, prostě problému s hemeroidy, jako doslova všechno. Pak tady jsou flexi, org orders, prostě různý záznamy, které se týkají ty jejich polovojenské organizace. New Era Dianetics for Operating Titans, to je opět dianetika pro OT levely. Operační Tetan 7, no to jsou prostě různý takovýhle ty organizační video, orientační video, to se podívejte, jo. Z roku 96 je to prostě strašná trapána, vypadá to jak fakt nějaký levný porno, jo. Pak tady najdete ten IRS Agreement, to když 94. teda Miskevič zvládnul, to tam jako se předělat. Potential Trouble Source and Suppressive Person Manuals 86. jak oddělovat lidi, PTSD a SPčka, to máte, myslím, pozdějiš ještě jednou tady. Jo, nahoře PTSD Routing Handling Check Sheet. No jasný. Power and Solo Levels, zase TRK, který prostě se učí tady v Česku běžně, pricing, nějaký ceny z roku 2007, public relations, revolta ve hvězdách z roku 75, scénář, teda o kterém jsem vám vlastně už říkal, který se týkal teda příběhu OT3, neboli příběh o Zenovi, o tom zlém mimozemštěnovi Habard, to kdysi sepsal jako scénář, takže tohle to je ono. Potom zase role Země, prostě v tom vesmírném sledu všech těch jako šíleností, který si Habard vymyslel, transkript a nahrávka z roku 52. Pak jsou tady nějaký další sec-checky, security checklisty, které musíte vlastně dělat s lidma, abyste zjistili, jestli náhodou nejsou mimozemský nebo tajní agenti, nebo prostě jestli mají špatné myšlenky o scientologii, jestli nechtějí na ní něco říct a tak dále, a tak dále. Scientology Court Unlawful Imprisonment RPF Order a blablabla. Jsou tady dva ordry na konkrétní lidi, které se týkaly, teda jedno je jakoby order, a to druhý je celá brožura, kterou když si stahnete, tak je tam hrozně moc JPGček.
A týká se právě těch převýchovných kempů, je tam jasně napsaný, že ta osoba, která tam je, nemá žádný svobody, has no liberties, prostě nesmí nic a tak dále, tam prostě všechno vypsaný. Byl to jeden z důkazních materiálů, díky kterým vlastně mohla taky, mohla FBI vyšetřovat tuto ty kempy. Welcome to the Sea Organization course roku 1990. Když vstoupíte do Sea Orgu, tak dostanete takový úvodní, to je jakoby kurz nula, abyste se vůbec jako zapracovali, protože na začátku jste prostě totální nic, neschopný. To jako nečekejte, že když jste vstoupili do organizace, že už jste nějak hodnotný, naopak to jste nejmíň hodnotný, musíte teď jako teprve vystoupat do té své hodnoty. No, tak to je dobrá vymejvačka. Pak tady máme whole track security check, opět další otázky, které se týkají vašeho celého mimozemského života, jestli jste náhodou kdysi třeba nespáchali genocidu na nějaký planetě, nevysáhli atmosféru nějaký planety, neotrávili nějaký pitný zdroje na jiných planetách, no a takovýhle nesmysly. Flag World Tour 2004 video, opět, jestli se chcete fakt pobavit, co si pouštějí scientologové, tak tohle je nejlepší. Potom, jak tady infiltrovali Spojený národy skrz nějaký prostě den a tak dál. No a myslím si, že poslední, co by mohlo pro vás být zajímavý, je úplně dole. World Institute of Scientology Enterprises International Business Directory. Neboli WISE Directory. WISE to je ta síť podnikatelů aplikované technologie, který prostě mají za úkol šířit Havardovo učení. A když to kliknete, je to z roku 2006, a tam samozřejmě, když napíšete check, tak ono vám to najde. Najde tam Koleničko, najde tam Martina Dvořáka, najde tam prostě spoustu lidí. A takhle oni se vlastně sdílí ty svoje časopisy a business directory, aby mohli se sebou neustále obchodovat. To je vlastně zábavný scientaši se furt hrajou, jak jsou dobrý obchodníci, ale oni si všechno dělají jenom díky tomu, že se prostě takhle infiltrovávají a že si navzájem píšou reference. Podívejte se na jakýkoliv jejich stránky. Oni prostě každý z těch scientašů, on pracuje třeba v HCAčku nebo je to někdo jiný. A na všechny ty jiné firmy, na Light, na blablabla, dá všude pozitivní recenzi, jak mu to hrozně pomohlo. A ty ostatní to udělají taky. Jo, jakmile počas se znáte ty scientaši, jak si říkáte, to je tak trapný, jak si sami neustále chválí produkty. Jo. Ale to prostě takhle se scientašema je, no. Všimli jste si, že v poslední době fakt vypuklo hodně kaos ohledně scientologie a bude to ještě drsnější, si myslím, protože teď se o to lidi začínají zajímat a i to, co jsem všechno vyzkoumal, já to je prostě nic, že jo, vlastně. To možná je dost věcí, ale je toho mnohem víc. A já se těším na to, že to lidi vyzkoumají a objeví, protože to bude pěkná bouře. Pěkný mazec. Ještě se podívejte na další videa na Hero Hero, mám nějaký tajný videa, který můžu vydávat na YouTube, některý, co se týkají Markuse, zrovna toho třeba, jak nedávno zmizel. A doufám, že se vám to bude líbit. No, mějte se hezky a podívejte se, když tak do popisku.